Vás vítám u dnešního videa. Tohle video bude zase trošičku jiný a budeme se bavit o darování krve a gejích. To je zvláštní kombinace, co? Člověk by řekl, že v dnešní době, kdy je dlouhodobě krve nedostatek, tak se bude řešit jenom to, jestli jste třeba byli na piercingu, prodělali transfuzi nebo nějaké těžké onemocnění, nebo třeba už jen máte menstruaci. A to budou jediný důvody, které by vás mohly omezit v tom, abyste darovali tuhle tu životadárnou tekutinu, jako je krev. Ale není tomu tak. Nevím, jestli se o to úplně zajímáte, ale co se týče LGBT komunity, uh, jsou nejvíc rizikový hodně uvozovek geové. A geové nemohou darovat krev v České republice. Je tam jedna výjimka, že minimálně rok sexuálně abstinují. Když rok sexuálně abstinujete, neptejte se mě, jak se to zjišťuje, jestli vám lezou do ložnice nebo poznají člověka, který rok neměl sex, tak potom krev darovat můžete ale v tom dotazníku po vás normálně chtějí vaší orientaci. A pokud jste gay a i bisexuál, uh, tak se předpokládá, že máte styk s mužem a tím pádem je to rizikový a tím pádem nemůžete darovat krev a radši vezmou někoho, kdo uh, dlouhodobě abstinuje třeba po drogách nebo, nebo podobně, kde ty rezidu a těch drog ještě zůstávají dlouhá léta uh, v krvi, tak ale geje prostě SMO, no. Ale je tu jedna novinka a to je ta, že vlastně ve Velké Británii tady tadyhle to uh, uvolnili a gejové tam budou moc nově darovat krev. Asi jim konečně došlo, co je důležitější, jestli uh, budou mít krev pro člověka, který to opravdu potřebuje, anebo si budeme hrát na nějaký omezení z 80. let, když byl vlastně velký boom HIV a AIDS. Takže tady to bylo jenom takový rychlý informativní video s tím, že my bychom se sakra už taky mohli posunout a taky bychom mohli řešit jiné věci, než je to, jaká je vaše orientace, pokud chcete darovat krev. Schválně mi napište, jaký na to máte názor, jestli si myslíte, že geové nebo bisexuální muži jsou uh, více riziková skupina. A jak vlastně se zjišťuje rok k sexuální abstinence? jak je to na vás vidět. Nezapomeňte dát like a sledovat nás, zvonit na zvoneček, protože jsem podle statistik zjistila, že 70% lidí, kteří sledují tohle video, nás neodebírají. Takže to napravte a odebírejte. Mějte se moc hezky nějaký u dalšího videa se uvidíme. Ahoj!